Výroba zatepla válcovaných plochých výrobků má ve společnosti Nová huť akciová společnost dlouholetou tradici. Kvalitativní zvrat ve vývoji Nové hutě nastal od roku 1994. Modernizace a restrukturalizace společnosti byla řešena vládním usnesením číslo 435/1996, které stanovilo zajistit dodávky tekutého surového železa pro Vítkovice akciová společnost, zajistit odlévání veškeré tekuté oceli na zařízení plynulého odlévání, dokončit výstavbu minihutě pro ploché výrobky s postupnými termíny do konce roku 2000. Právě minihuť pro ploché výrobky představuje vedle sochorových kontilití nejvýznamnější technologickou a sortimentní inovaci Nové hutě za poslední údobí od náběhu středojemné válcovny v letech 1983 až 1984. Výrobní postup minihutě pro výrobu pásů schematicky znázorníme takto. Zásobování minihutě ocelí je zajištěno z tandemové ocelárny. Tekutá ocel se přiváží ve 200-tunových pánvích na speciálních vozech k pánvové peci. Z pánvové pece se pak v téže pánvi přiváží k zařízení pro plynulé odlévání bran. Brama při průchodu krokovou pecí se ohřeje na válcovací teplotu kolem 1200 stupňů Celsia a pokračuje k vlastnímu válcovacímu pořadí. Při vratném válcování na dvoustolicové trati štekl s vertikální stolicí se brama proválcuje na pás. Ten je pak na výběhovém valníku ochlazen v úseku laminárního chlazení na navíjecí teplotu. Na konci valníku je pás navinut do svitku v nadúrovňové navíječce. V roce 1995 byl zahájen rozsáhlý modernizační program zaměřený na restrukturalizaci základní hutní výroby. Ingotová cesta byla postupně nahrazena zařízením pro plynulé odlévání oceli. Nejvýznamnější částí těchto přeměn byla modernizace výroby plochých výrobků. První krok, to znamená nultá fáze, byl uveden do provozu v prosinci 1997. Ukončení výstavby pak představuje první fáze, což znamenalo uvedení do provozu vlastní teplé válcovny v červnu 1999. Širokopásová teplá válcovací trať P1500 štekl umožňuje výrobu zatepla válcovaných pásů v šířkách od 740 do 1575 mm a tloušťkách od 1,5 do 13 mm. Po převozu 200-tunové pánve s tekutou ocelí z ocelárny na minihuť na převážecím voze dojde k přeložení pánve 320-tunovým jeřábem na další převážecí vůz pod pánvovou pecí. Pánvová pec dnes již neodmyslitelná část technologie výroby oceli zajišťuje. Teplotní a chemickou homogenizaci oceli. Konečnou úpravu chemického složení oceli, dezoxidaci, odsíření, úpravu teploty na předepsanou hodnotu nutnou pro odlévání. Následuje převoz pánve na otočný licí stojan.
dochází k otáčení licího stojanu z pánví nad licí plošinu s přistavenou mezi pánví a krystalizátorem. Vedle licí plošiny se provádí příprava a vysušování mezi pánví. Odlévání probíhá plynule jedním proudem. Zařízení umožňuje sekvenční lití. V praxi to znamená, že bez přerušení technologického procesu můžeme odlévat několik pánví za sebou. Počet pánví odlévaných bez přerušení lití závisí na velikosti zakázek. V krystalizátoru dojde vlivem intenzivního nepřímého chlazení bramy k vytvoření pevné povrchové vrstvy. Uvnitř je tekuté jádro, které utuhne při průchodu bramy metalurgickou délkou licího oblouku. Plynule odlitá brama pak přichází na výběhový valník. První operací zde je dělení bramy, přesněji rozpálení bramy kyslíkovým hořákem na požadované délky. Bramy o šířce 740 až 1575 mm, tloušťce 125 mm a délce 9 až 18 metrů jsou dopraveny do boxu, kde se odstraní otřepy po rozpálení. Bramy s teplotou kolem 800 stupňů Celsia přicházejí před krokovou vyrovnávací a ohřívací pec. Sázecím strojem jsou pak do této pece vloženy. Pec slouží k zvýšení teploty z 800 na 1200 stupňů Celsia. Může však také ohřívat studené bramy. Sázecí stroj přeloží plynule litou bramu z přiváděcího valníku do krokové vyrovnávací pece. Pec je dodávkou francouzské firmy Steinerty. Pec je vytápěna zemním plynem a její hodinový výkon při teplé vsásce je 250 tun. Při studené vsásce 160 tun. Pec je ukončena vyrovnávací zónou, ze které jsou bramy vytahovány vytahovacím strojem a pokládány na valník, po kterém jsou dopravovány k trati. Před vstupem bram do válcovacího pořadí prochází každá vysokotlakým vodním lamačem okují, kde se z horního i spodního povrchu bram odstraní okuje, které jsou při zaválcování příčinou povrchových vad. Tlak ostřikové vody je 180 barů. Hlavním agregátem, výkonným zařízením protváření, je válcovna za tepla typu štekl. Válcovací proces je vratný. Válcovací pořadí je sestaveno ze dvou horizontálních kvartostolic, mezi kterými je vertikální stolice. Na obou stranách jsou pecní navíječky. Brama o tloušťce 125 mm, v šířkách 600 až 1575 mm a délce 9 až 18 metrů, ohřátá v krokové peci na válcovací teplotu, je přiváděcím valníkem dopravena do první válcovací kvartostolice. Podle úběrového plánu pro danou tloušťku hotovního pásu se po několika vratných průchodech začne pás navíjet v pecních navíječkách vždy na jedné nebo druhé straně. Technologie v uspořádání dvoustolicového vratného válcovacího pořadí měla v Nové Huti akciové společnosti světovou premiéru. Rozsah vybavení a způsob uspořádání byl použit při válcování širokých pásů poprvé na světě. Po dosažení potřebné tloušťky pásu nedochází k navinutí v zadní pecní navíječce a pás prochází po valníku k úseku laminárního chlazení. Význam tohoto vodního chlazení spočívá v intenzivním snížení teploty pásu z teploty doválcovací na požadovanou teplotu navíjecí tak, abychom zajistili předepsané mechanické vlastnosti výrobku. Pás je ochlazován z horní i spodní strany. Z horních 7 sekcí nemusí být všechny vždy využívány.
Spodní trámce s tryskami jsou umístěny v mezerách mezi válečky. Chladicí okruh je uzavřený. Voda cirkuluje v systému vybaveném čerpadly, filtry a venkovními chladiči. Před nadúrovňovou navíječkou pásů jsou umístěna středící a zaváděcí vodítka hydraulicky ovládaná. Tažné válečky zavádějí pás mezi trn navíječky a přítlačné válečky. Při navíjení konce pásu pak v konečné fázi udržují tah potřebný pro navíjení. Trn navíječky je vyroben z kované slitinové oceli. Konstrukčně je řešen jako čtyřsegmentový. K obvodu trnu přiléhají tři hydraulicky poháněné stavitelné přítlačné válečky. Z navíječky je svitek hydraulickým vozíkem přeložen na krokový dopravník. V tomto úseku dochází k adjustáži svitků. Každý svitek je obvodově svázán cyklopovým páskem a opatřen nástřikem, na kterém jsou uvedeny hlavní údaje rozměrové a materiálové. Krokovým dopravníkem jsou označené svitky dopraveny z válcovenské haly do skladu svitků. Zde jsou svitky uloženy jeřábem na podložky do jedné nebo více.